Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends, těch nejzajímavějších novinek za poslední půl týden pro každého, kdo je fascinovaný brzkým vydáváním kvalitní žurnalistiky. Opět bych se chtěl zeptat, kde tu kvalitní žurnalistiku vydávají, ale jo, no, minulý díl byl prý nějak o půl sedmý. Já teďka od novýho roku mám nový režim, vstávám v 9, takže se to na tom asi projevuje, no. A mi to vydrží aspoň ten měsíc. Tento díl se vrhneme na období od středy 17. do neděle 21. ledna. A bude toho hodně. Odborníci z Masarykovy univerzity přišli s novou podobou vysvědčení, ve kterém je hodnocení předmětů i chování více do detailu, aby rodiče lépe věděli, kde je přesně ta chyba. Desítka škol už tento koncept vyzkoušela, dalších 50 se o něj přihlásilo. Pro učitele to ale musí být pořádná řehole. Dluhy a exekuce Jaromíra Soukupa jsou čím dál větší problém, takže není divu, že jeho televize Barrandov přestala na chvíli vysílat. A to kvůli tomu, že jim dodavatel odpojil protože ho neuhradili. Společnost je totiž v exekuci a má zablokované bankovní účty. 9 hodin tak šlo naladit jen pruhy Jaromíra Soukupa, než televize našla alternativní zdroj energie v podobě dieselových agregátů, které prý stojí 100 000 denně, což s dluhama asi moc nepomůže. Ale tak Kliško to určitě zachrání. Co blbneš, ty vole? Ty vole, co blbneš, ale... Vole. Je to známý rapper Ji, dříve známý jako Kanye West, pokračuje se svou výstředností hraničící se šílenství. Pořídil si zubní protézy z titanu za skoro 20 milionů korun. Vypadá s nimi ale jako někdo, kdo je 20 milionů v mínusu. Pracovníci laboratoře v čínské Šanghaji se zaběhla pokusná myš. Asi zřejmě na ní testovali nějakou formu biokamufláže, protože jí 10 minut nemohla najít. Hledavec jí celou dobu ale seděl na zádech. Z Číny také pocházejí tyto záběry mladé rodiny z provincie Kuejčou. A konečně se v Číně rodí děti, které se chopí akce. Xi Jinping je určitě hrdý, jen ukaž tomu narušiteli společného blaha. Teď mu strhni 1000 kreditů. Netflix vydal trailer na film o kosmonautovi z Česka, který je založený na stejnojmenné předloze od českého spisovatele Jaroslava Kalfaře, které záběry se i v Česku natáčely. No a protože je to od Netflixu, hlavní roli stvárnil Adam Sandler. Film vychází 1. března. Pustí nás český herec Norbert Lichý, jedna z nejznámějších tváří ostravského divadla Petra Bezruče. Nejpravděpodobněji ho znáte ze seriálu Comeback, Volha nebo Lajna. Muž v Ústeckém kraji si po předávkování perníkem a marihuanou ufikl ušní bolce a penis. Následně běhal polonahý venku, kvůli čemuž ho zadržela policie. Takže děti, neměli byste brát drogy, ano? Celý český národ šokoval verdikt krajského soudu v Brně, protože dřevorubci, který měl původně dostat 3 roky za dlouholeté znásilňování vlastní dcery, po odvolání snížil trest na podmíněný. Svůj verdikt soudce odůvodnil tím, že na dceři čin nezanechal žádné viditelné následky. Ta je však nyní hospitalizována kvůli pokusu o sebevraždu, který nebyl ani první. Stejně jako tohle nebylo první rodeo zodpovědného soudce. Případ přezkoumává ministerstvo spravedlnosti. Ředitel Lidlu zodpovědný za import ovoce a zeleniny byl zatčen a uvalen do vazby společně s dalšími 2 muži. Policie je stíhá za dovoz kokainu
Ukrajinu do Čech. Pojito s kokainem v banánech v Albertu ještě neobjevili, ale třeba časem na něco přijdou. Dezinformátor Tušil sice už sedí za mřížemi, ale tomu nebrání v tom dostat ještě nášup. Má na krku další žalobu za nevracení peněz lidem, co mu půjčili. To poškození věřitele mu hrozí další 2 roky. Bulhar, který se uprostřed slovenské dálnice prostě jen tak rozhodl to stočit a naprat to v plné rychlosti do benzínky, byl uveden do vazby. Ve své výpovědi totiž uvedl, že to udělal úmyslně poté, co mu to přikázal vnitřní hlas. Koukněte na tento rozkošný pár. 26-letý Turek a 40-letá Rakušanka si chtěli říct své ano před oltářem v Rakousku. Podávající jim ale sdělila, že na něco zapomněla a že si musí odskočit. Vrátila se ale s celou četou policistů, kteří ženicha zatkli. Zamítli mu totiž žádost o azyl a tak musel být ze země deportován. Když ho naložili do letadla pryč, měl na sobě ještě pořád svatební oblek. Ve sněmovně se řešilo volení přes poštu pro občany, co trvale žijí v zahraničí. Opozice ale měla opět chuť na obstrukce, takže se spíše řešila Alena Schillerová a její touha žít v míru. Už více než týden poslouchám, že jsem kolaborantkou, hlásnou troubou ruské propagandy, zrádkyní ústavního slibu, kolaborantkou nepřátelského režimu, hlasem Ruska a podobné ohavné nesmysly. Babiš se jí zastával se článkem 5 NATO, který dostal prezidenta Pavla. Tohle mi věnoval pan prezident Pavel. Kdo tady připouští třetí světovou válku? To se všichni už pomátli? A my jsme přece součástí NATO. Pane předsedo, já bych vás chtěla opravdu požádat, vím, že mluvíte s přednostním právem, že na to máte právo, ale opravdu bych vás chtěla požádat, abychom se vrátili k tématu, které máme dnes projednávat. Prosím vás, já budu mluvit, o čem chci, já se omlouvám. Jo? U toho se mu podařilo prohlásit třeba toto. Andrej Babiš sbírá kauzy jako pokémony. Naznačuje teda, že jich Babiš sbírá hodně, stejně jako to dělají postavy v populárním japonském seriálu pro děti. No tak já nevím, jaká kauza byla za mé politické kariéry, teda já si nepovím. No a nebo se mu podařilo urazit naše rakouské sousedy. 19.7.2019. Babiš vyzval Rakousko, ať si se stavbou dálnice pospíší. Naši, to tak vypadá, budou na ty dálnici v roce 2026. A víte, kdy tam bude to Rakousko? 2031. Vykašlali se na to, protože... Proč? Protože mají ty zelené ve vládě. Ty magoři, jo? A i když potom vysvětloval, že výrok nebyl směřovaný k občanům Rakouska, ale na stranu zelených, rakouská média si to samozřejmě všimla a opět máme ostudu. Trofej si ale odnesl předseda SPD Tomio Okamura, který pokořil téměř 11 hodinami u pultíku nejen rekord svůj, ale i rekord Fidela Castra. Omlouvám se, pánové, tak, ale prosím. Politika je vědou. Já jsem konzultoval malé občerstvení, takže... No a i některé další detaily. Popravdě. My jsme si prokonzultovali, že když ukážu vždycky nějaký to, jo, mimochodem tohle znamená kafe, jo, ale před chvíli se kolega trošku netrefil, protože 2 vody mám a já jsem ukázal něco jiného, mám 4 vody a... ale dal bych si kafe právě, takže to... Takže to ještě musíme protrénovat potom. Provoz sněmovny nás podle spodních odhadů stojí zhruba 150 tisíc korun na hodinu. Volby do poslanecké sněmovny tu budou tak nějak za rok a půl. Podpora ANO nadále stoupá, podle Medianu už mají 35%. Zřejmě za tomu, že nedávné zjištění Novinek, že ne, že mají v Německu levnější Nutellu, ale hlavně plzdíčka, tam stojí 99 eurocentů, to je 25 korun, to je levnější, než když to mají v Kauflandu v akci, Fialova drahota. Není to ale pořád taková komedie jako na Slovensku. Tamní místopředseda slovenského parlamentu a šéf vládní strany SNS Andrej Danko zřejmě přišel o řidičák 6 dní poté, co to napálil do semaforu a ujel. Vláda Roberta Fica pověřila poslance SNS Kotlára jako zmocněnce
pro přezkoumání řízení a správu zdrojů za doby covidu. Petr Kotlár je lékař, co je odpůrcem očkování. A na pomoc by si chtěl vzít Jindřicha Reichla a doktorku Soňu Pekovou. Ano, přesně tuto doktorku Soňu Pekovou. A já jsem se třeba ptala mého juniora, proč jsi z něj vybral, jsi taková příšerná matka. A on mě na to neuměl odpovědět a já vím proč. Protože věděl, že mě docvakne, že všechno je jinak a já budu tolerovat všechny jeho úlety a všechny jeho podivnosti, protože ty děcka, který jsem teďkom přišli, ty duše, to je úplně jiný než my. A oni se nemají učit od nás, my se máme učit od nich. Včera, jak jsem přišla z té konference, říkala, kde jsi byla? A jsem říkala, no na konferenci o UFO. A on říkal, to jenom blbci prostě tomu věří, že jsou nějaký UFO. A říkám, já taky. A on, no a kde uvidím nějaký UFO? Říkám, no běž do koupelny, podívej se do zrcadla. Slovenská ministryně kultury Šimkovičová je zpátky. Tentokrát pohoršila občany svojí anketou na oficiálním profilu Ministerstva kultury na Facebooku, kde se snažila vést diskuzi, jestli lidé chtějí raději finance na vznešené zachování našeho kulturního dědictví a podporu umělecké obce, nebo na ty zlé Pride holomky, který učí děti, jak se předvádět na drag shows a organizují polonahé pochody po náměstích. A to jsem si to ani tolik nepřibarvil. Příspěvek tedy spoustu lidí hodnotí písmenem H, tedy hodně neobjektivní, nebo také homofobní. Slovenské ministerstvo kultury ještě zrušilo zákaz kulturní spolupráce s Ruskem a Běloruskem. Progresivní vláda premiéra Donalda Tuska v Polsku nadále vaří a zrušila domácí úkoly na základních školách. Přiberou dětem čas v rozvoji jiných sociálních a volnočasových aktivit. Jo! Méně úkolů, více koly a Fortniteu. Aber jetzt kann ich Cola trinken und Trios zocken. Yippie! Polská vláda přemýšlí, že to samé udělá i pro střední školy. V německém Hamburgu se zhromáždilo zhruba 50 000 protestujících proti druhé nejpopulárnější straně Alternativa pro Německo, která je silně pravicová. Reagovali tak na zjištění, že členové této strany se zúčastnili tajné schůzky s dalšími krajně pravicovými stranami, kde řešili, jak ze země vystěhovat miliony přistěhovalců. Což dává takový lehký pocit deja vu. Rusové na Ukrajině nadále pomale dosahují mírných zisků. Za posledních pár dní se jim podařilo postoupit u jihu Avdívky a přenést boje ke kraji města. U Charkovské fronty se ruským silám podařilo překvapit ukrajinskou obranou linii a zmocnit se vesnice Krokmalné, obce, kde žilo před válkou 45 lidí. A to je nejvýraznější posun za poslední 3 týdny, takže proto už tu situaci z fronty už tolik nereportuju. I takto údajně vypadá obcházení evropských sankcí. Ruské nákladňáky se staví v Kazachstánu, tam si nechají na zboží vylepit Made in Kazachstán a pak vesele do EU. V ruském Baškirsku se v malém městečku rozjeli mohutné protesty v reakci na odsouzení velice oblíbeného člena komunity a ekologického aktivisty Fajli Alsinova. Policistům museli dojet posily, ale demonstraci nakonec vládli. Následně se čekalo, že v hlavním městě Baškortostánu Ufie se zvedne ještě větší vlna, ale nakonec přišlo jen pár stovek lidí. Ruská policie nyní vyšetřuje známou internetovou sérii Skibidi Toilet. Jeden z občanů obsah totiž nahlásil autoritám jako nebezpečný pro jeho děti. No, ať už to dopadne jakkoliv, tak největší obětí jsou v tomto kriminalisté, co nyní musí všechen ten velice podezřelý materiál zhlédnout. A teď jestli jsou větší chudáci oni, a nebo ti čeští učitelé, co budou muset vyplňovat to nový vysvědčení od Masaryčky. V Severní Koreji zase dva mladíky před stovkami jejich vrstevníků odsoudili na 12 let nucených prací, a to za sledování jihokorejských seriálů. Mezitím Kim Jong-un otestoval novou hračku. Severní Korea má prý už podvodní drony schopné nést jaderné zbraně. Přátelství s Putinem se mu asi vyplatilo. NATO na nadcházející týden svolalo největší cvičení od konce studené války, aby ukázalo, s čím by autoritáři měli tu čest. Manévru se zúčastní až 90 000 vojáků. Poté co Irán vystřelil rakety na Pákistán, tak Pákistán jim poslal nějaké zpátky. Také prý na schovky teroristů. Zemřelo 9 lidí, Irán si předvolal pákistánského velvyslance. Já jsem myslel, že vyhrožoval Izraeli, že Izrael je největší nepřítel. Japonsko se
se stalo pátou zemí, které se podařilo přistát na měsíci. Sice trochu blbě, protože jim solární panely nechytají energii, takže budou muset testy ukončit v moment, co jim dojde šťáva, ale pořád dopadly lépe než lunární modul americké společnosti Astrobotics. Tomu začal po vzletu ucházet palivo, takže místo přistání na měsíci ho museli nechat zhořet v atmosféře. A to spolu s popelem 70 lidí, který chtěli roznést na povrchu měsíce. Byl mezi nimi i stvořitel Star Treku Roddenberry nebo Arthur C. Clarke, autor vesmírné Odyssey. Španělským vědcům se podařilo v myším močovém měchýři zničit až 90% rakovinných buněk pomocí nanorobotů. Ano, už existují. Nyní zřejmě dojde k testům na lidech. Jedná se o pilulku, kterou spolknete a malé stroje se pak postarají o zbytek. Kdybych to měl hodně zjednodušit, tak to probíhá jako klasická chemoterapie, akorát zevnitř přímo lokálně na tom postiženém místě. Pro americké společnosti jako Walmart a Amazonu se stává běžné, že zboží doručuje dron. Proto dceřiná firma Amazonu Wings přišla s vylepšením, které jim umožňuje nést náklad až přes 2 kila. Mezitím DPDčko musel zrušit svého chatbota, protože zákazník ho lehce navedl na to být sprostý a složit básničku o úpadku DPD. Nejvyšší americký soud zamítl odvolání Epicu a Apple k jejich sporu o to, že Apple na svém App Store zneužívá svého postavení a nutí tvůrce aplikací jim dávat 27% podíl. Asi si to pamatujete podle toho, že to začalo tím, že Apple zrušil Fortnite na iPhonech. Soudní boj mezi nimi ale nekončí. Epic bude znovu žalovat Apple, protože ten vyčuraně obešel nařízení soudu, aby nechal tvůrce si platit přes vlastní platební bránu. To jim sice dovolil, ale pořád si z toho bere 27% podíl. Until Dawn bude další hrou, co bude sfilmovaná. Tady to bude klasický horor snímek. Pokud máte rádi simulátory života na farmě jako Stardew Valley, tak Riot Forge přichází s další videohrou v tomto stylu. Fanoušci Gothicu, Risen a Ilex asi nebudou moc nadšení. Jsou tu spekulace, že autoři těchto her končí. Piranha Bytes změnili své webové stránky, že tam je jen jejich logo. A jejich další projekt, pravděpodobně Ilex 3, zmizel z německého seznamu státních grantů. Došlo k odhalení Prison Architecta 2, kde hra byla převedena do 3D. Mírné nevoli fanoušků. Uvidíme, jak to dopadne už 26. března. No a jeden z mých oblíbených titulů, Warhammer Vermintide 2, uvedl do alfy svůj versus režim. Takový to, jak u Left 4 Dead jedna strana hraje za přeživší a druhá za zombíky. Velká sranda. No a nyní to nejlepší z československého Twitche. Week of the week. Jefe, jsem v nebi. Tam teče černá voda, asi. Co? Pavle, my tě necháme jeden den, ty vole, prostě. V restauraci, a ty už si afrikanizoval vodní rozvody. Já se snažím dělat tu rajčatovou polívku. A proč je černá? Proč je černá? Ty vole, ty jsi tam... Ruky pročistit, ty vole, Pavle, já vím, že je teď moderní to aktivní uhlí, že se to dává všude, ale... Čo? Kurva, ne? Ten MFR udělal Dark Knight kombuču. Třeba se to vyváží, ne? Pavle, jak jsi spálil vodu na černo, ty vole, to jsem nikdy neviděl. Tobě tak chybí to slovo na jen, že jsi prostě zčernal vodu. Kamu, ona za chvíli začne repovat z toho kotle. To je tak moc černý, že za chvilku přibrý. Já tam nalil mlíko. Dívej, nalil se tam mlíko, je to v pohodě. Je mu to actual vyšlo čum. Pavel zmixoval všechny svoje bany do jednoho, on prostě dal černou s mlíkem. On je jak Ježíš z Bronxu, on z černý vody udělal víno, ty vole. Víc. Blucí myslí ještě, že ho sundal. Musím to vyřešit jako Gimli pánovi prstenu, ty jedna mrko. Další čičí, to je Gracie! Jde jsme vyšli. Chytej. Ty jsi... Tak ty seš úplnej kurák! On tu kočku zahodil! No tak pápo, asi jsme už na to jen my dva. Tak jsem na to sám. Ano, prosím. Ano. Model zaparkova... Já jsem nejel v jednostěrce, já jsem jel po kolik, ale vejste říkal, že můžu!
Ne, koukej, Pavle. Pavle, poslouchej. Já jsem nejel v jedno stěrce, já jsem jel po kolej, ale vej jste říkal, že můžu. O čem mluvíte, o čem se bavíte? To si děláš prdel ze mě, fakt, jako on mě fakt vyslyšel. Spodějte, co mám v ruce, ne? Ty to si děláš, že to je ten osvojí předmět. Ale jo. Tak to je super. Tak jo, děkuju. Kettlebell na čuráka, díky za pade, slušnej rán, ne, že ne? Takový jako zatím průměrný, zatím jsme neměli žádnou těžší výzvu. Tohle je prostě ten rán. Ježišmarja! OK, če, tohle, to byl menší fejlíček, to se nepočítá. No. Tak já se prdel ze mě, ale úplně teďka, nebo... No čo to tady je? No čo... Ty svině, a jdem si udělat opékačí párečky z tebe. Tak a teďka, vole, konec všem salamandrům tady v okolí. No, hitni ho. Já ho nemůžu hitnout. Nezabije mě hadátko, že ne? Já ho nemůžu zabít, já ho nohy klikám jak idiot. Odcházím. Oh. Mám to NPCčka, má to policie na NPCčka, čet? Já to mám policie na NPCčka, já jsem chráněný. Já jsem chráněný. To je jak obrovská cukráreň, hej, a člověk si tak zoberie, že já dneska si dám. Piču mají rádi Charmaine a tam má zase ráda piču. Je to tohle? Nevypne se mi počítač, ne? Počkej, co děláš? Co chceš lívnout? Tak jo lidi, to by bylo všechno, já vám velice děkuju za veškerou podporu, za zhlédnutí, za všechno prostě. My teďka řešíme zase, že jsme měli žlutý dolar, ale to se vás netýká, jenom bych chtěl vědět, co si myslíte o tom, že bychom si založili třeba Patreon a tam dávali necenzurovanou verzi Week of Legends, kde by byly všechny ty záběry, které nám hodně přísné podmínky YouTube nedovolí zobrazovat. Jenom s tím nápadem teďka trošku koketujeme, to je všechno. Jo, každopádně tohle zůstane ve stejné formě jako vždycky, nemusíte se bát. Uvidíme se zase ve středu. Mějte se krásně. Dobrá komunita je to, co streamera tvoří. Když tu bodí nebo hoří, tak ho tě podporí. Vždycky v chatu může najít emotikon lásky. Nad loupou otázkou sedí a trhá si vrásky. Dobrá komunita je to, co streamera tvoří. Když tu boří nebo hoří, tak ho vždy podporí. Vždycky v chatu může najít emotikon lásky. Nad hloupou otázkou sedí a trhá vrásky. Dobrá, to by stačilo.